Nešla mi vyndat placenta. Prostě. Pupeční šňůra se zamotala. Porodní komplikace. Zauzla se pupeční. No to ne, spíš to by zatáhla píča, víš? A co to je, holčička nebo chlapeček? Chobotnička. Ale vypadá to, že se to Víš, poblinkalo. tohoto můžeš přirovnat takový ke škole. Ty jdeš do školy, ale před tebou zavouchnou bránu. A ty musíš dělat tu mě tam ještě otevřela. Hráš Vovkovi. Co? Doktor leze obráceně. Prdatě. To není zadek. Je to holčička. Ne, počkejte, To není něco tam je. holčička. Počkejte, něco Má něco tam. Něco tam má. Co tam má? Je to asi chlapeček. Jo, je to jenom trošku Je to mutantík. kousla. Ne, je to moucha. Už se to porodilo. Já nemám nechty. To už bude úplně retardovaný. Masičko. To bude o tu No, seriál, nemá to kyslík v mozku. Ale i ty rysy jsou takový LMďácký. Popo. Ty vole. Jak je libo. Popo. Máme jíst každý den. Já tě vytáhnu. Ne, počkej. Už jenom fakt kousek. Jenom tady to. Já nemám nechty. Už jenom kousek, to jste říkali před hodinou. No tak to může nechat na zítra, víš, to máš výhodu, už můžeš spát pevně. Tak dobrou, Báro. A bude ti teplo. Jdi venko. Já fakt čekala, že odejdete. No my jsme tě tady v tom Jste nenechali tak strašně přece. trapný a zůstali jste tady. Nemám nechty. Tak jo, jdem. Už jsem to pokoji. Jo? Já ty máš nechty teď já. Jo. Jenom tady to vytáhnout, tady ten kousíček, takhle. Jo. Ježiš ty vole, já to budu nahrát snad půl hodiny. Hele,